Já jsem Rob, zdravím vás ze studia Sound Device a chtěl bych vám v tomhle videu jenom stručně něco povědět o skvělý značce českých reproboxů Tuffy Custom Caps. My tady u nás ve studiu samozřejmě točíme taky kytary a potřebovali jsme nějaký reproboxy, který se doplňují ve skvělém kombu s našima Salvation preampama, který se nám strašně líbí. A od té doby, co je tady máme, tak jsme strašně spokojeni. Tuffy vám vyrobí bednu prakticky z čehokoliv budete chtít, ale běžně používají 18 mm březovou překližku ze 13 vrstev a na přední desku, tam kde jsou ty repráky, používají 21 mm a 15 vrstev. My tady ve studiu používáme spoustu špičkového analogového gearu a neradi stavujeme na kvalitě. A když jsme viděli bedny od Tuffy, tak nás to okamžitě dostalo tím, jak je to zpracovaný, tím, jak je to bitelný, těžký a samozřejmě taky tím, jak to hraje.